Jsem na Brown Lake, což je hnědé jezero. Zkouším tady chytat hnědé pstruhy. Těm se nechce samozřejmě. Let je asi půl metru tlustý. Jsem kousek od pramene, který nezamrzá. Tady je spousta stop od zvířat, takže sem chodí pít. Jinak je všechno krásně zmrzlý. Je asi pocitově -10. S tím sluníčkem je to paráda. Tadyhle je dobře vidět, že tady ten mrak, sedí na kelouně dole. Tadyhle dole pod náma, za tím lesem, tam je kelouna. A tady ten mrak, ten sedí na kelouně celou dobu a nepustí slunce. Naštěstí tady je hezky. Líbí se mi ty zamrzlý stromy. Krásně bílý. Je tady úplný ticho. Jenom ptáci jsou slyšet.